Meditace na odstranění toplatových pom. Použijte svoji vlastní techniku a uveďte se do uvolněného stavu vědomí. Vyjádřete svůj záměr využít tuto meditaci jako nástroj pro urychlení procesu léčení země a jejich obyvatel, odstranění topletových bomb a spuštění událostí. Představte si pilíř elektrického modrého světla, vycházející z galaktického centrálního slunce, jak prochází hvězdnou bránou Orionu, souhvězdí Orionu, pak prochází všemi bytostmi světla uvnitř naší sluneční soustavy a pak přes vaše tělo do středu Země. Představte si další pilíř světla, stoupající ze středu Země, přes vaše tělo do nebe, přes všechny bytosti světla v naší sluneční soustavě a naší galaxii. Pak prochází souhvězdím Orion a nakonec se spojuje s galaktickým centrem a zdrojem. Nyní sedíte ve dvou sloupech světla. Světlo proudí nahoru i dolů současně. Udržujte tyto sloupy aktivní několik minut.
Nyní si představte bílý plamen An, přicházející ze sloupů světla mezi zdrojem a zemí, šířící se po celé zemi, v její atmosféře a dále do vesmíru, jak čistí všechny zbývající topletové bomby na všech rovinách, éterické, fyzické, plazmové, ve sluneční soustavě. Čištění veškerých anomálií přináší jednotu, čímž se zdroj snadněji projevuje na Zemi a přináší konec karantény.
vizualizované světlo odstraňuje a rozpouští všechny zbývající topletové bomby až do určitého okamžiku, kdy se všechny zbývající ostatní bomby okamžitě odstraní a spustí událost. Pokud se k tomu cítíte vedení, můžete zavolat Archanděla Metatrona, aby vám pomohl při čištění. Vítězství světla.